Seniori jsou velmi významnými a váženými občany v obcích. I proto se pro ně konají dny pro seniory, aby je vedení obce informovalo a seznamovalo s novinkami nebo od nich získalo nějaké moudré podněty. I v Týnci zastupitelé obce připravili pro seniory již tradiční nedělní odpoledne s bohatým programem. Kdo zpříjemnil odpoledne seniorům? Děti základní školy přenesly básně, další děti z NCOD, taneční skupiny, zatancovali moderní taneček, snad se líbil, a dětská cymbálová muzika z Lužic, Strunka, nám přivezla malý krátký program, takže děti se ukázali. Pak jsme následovala beseda, kde jsme vlastně našim občanům předvedli nebo ukázali kulturní akce, protože určitě se na všechny nedostanou, takže co se u nás děje, že v Týnci se opravdu něco děje. Souhrn všech kulturních akcí za uplynulý rok ve fotografiích promítali zastupitelé seniorů na velké plátno. A opravdu těch akcí bylo mnoho a na spoustě z nich nechyběla ani naše regionální televize. Po shrnutí kulturního dění v obci si převzala slovo paní starostka Eliška Petrlová. Přichystali jsme jim bohatý kulturní program, ale také jsme jim představili plány do budoucna obce, co je potřeba opravit, obnovit, i zeleň, i infrastrukturu, všechno kolem obce. Mají možnost seniori se během roku třeba i s těmito věcmi seznamovat, anebo si je vždycky takhle svoláte, aby měli možnost se dozvědět více, co se děje v obci? Víceméně spíše tadyhle na akci, je seznámíme a také čekáme vždycky jejich zpětnou vazbu, co nám jakoby řeknou, co je trápí nebo co by se dalo opravit, takže to si vždycky zapíšeme, jsme rádi, když jsou i podněty a snažíme se pro to udělat maximum. Byli třeba právě i seniori zdrojem takových dobrých podnětů, co by se mohlo v obci zlepšit? Ano, určitě. Byl tady takový chodník nebo schodky, ty jsme v podstatě udělali bezbariérové, takže ty nápady jsou opravdu jakoby užitečné pro všechny, pro celou potom obec, pro všechny občany. Vy jste vlastně seznamovali jak s proběhlými investicemi, tak i s tím, co se bude v obci dít, takže co je takové to nejzásadnější, co by seniori měli vědět, co se teď připravuje v obci? Čeká nás obnova nebo oprava kanalizace, která bohužel je tady ve špatném stavu na náměstí, potom také opěrná zítka. To je tak nejvíc teď jakoby takové, co nás nejvíce trápí. Jak jsou důležití seniori pro obec Týnec? Máme v obci hodně seniorů a samozřejmě mají vzpomínky, vzpomínají na různé věci, paměti, takže jsou nám i příkladem, takže určitě jsou pro nás důležití. Kulturní komise pro seniory nachystala nejen program s dětmi, ale také vynikající občerstvení a na závěr jednu třešničku na dortu v podobě speciálního vystoupení. A nakonec jsme měli krásné překvapení, vystoupení děvčata z Mikulčic a Ivánek z klubu seniorů. Byly úžasné. Já bych řekla dámy z Mikulčic a jeden muž, jeden Ivánek, který je nám pořád věrný. My zastupujeme jako seniorů z Mikulčic. My jsme vznikli tak třeba náhodou, my jsme navázali na svaz žen, který tenkrát býval, a pak jsme teda před 10 lety založili klub seniorů. Jak jsem došla do důchodu, tak jsem si řekla, že něco musíme dělat. Tak jsme se dali dohromady, děvčata byly pro, pánové taky, někteří naši mužové taky, se teda hostili tady v různých akcích. V dnešní době už je nás 106 klubu seniorů a každý rok máme nějaké takové akce. Slovo dalo slovo, jak je mezi ženskýma, takže vlastně jsem tuto akci zařizovala, tak mě to tak cvrnklo, že by bylo hezké ukázat těm našim seniorům, jak se dokážou seniori v jiné vesnici bavit, jaké mají akce a prostě, že může být i úžasné být seniorem. Líbilo by se vám, kdyby takový klub seniorů třeba byl založen, nebo že by se někdo akční našel, kdo by se tady toho chopil a v Týnci vlastně založil klub seniorů? Určitě, protože máme tady Mamina klub, klub Včelička, máme tady babi s jamy, mužáky, rybáře, všechno, ale klub seniorů nám tady fakt chybí. Ty seniori by chtěli, ale je fakt je opravdu potřeba najít nějaké tři, čtyři duše, které by to si vzali za své a ty seniory dali dohromady. Co byste do budoucna seniorům z Týnce popřála?
Já bych jim popřála hlavně hodně zdraví, to je důležité, spokojenosti a hlavně dobré přátelé a lidi, rodinu kolem sebe, ať se mají dobře. A zase samozřejmě se těšíme příští rok znovu, ať se vidíme tady.